V tomto videu si povíme o ručičkovém ampermetru. Ten jsem si dneska koupil za 55 korun a já vám ho teďka trochu představím. Už jsem si tady napájel dráty, červený a černý, s krokosvorkama. Podíváme se tady pod šasy a zde můžeme vidět, že je zde cívka a magnet. Tím, že cívkou prochází elektrický proud, tak vytváří magnetické pole, které působí na magnet odpudivou silou a tím se ručička pohybuje. Do nulové polohy je ručička nastavena pružinou. No, ale můžeme vidět, že cívka je vinuta poměrně tenkým drátem, který by určitě neustál 10 A, což je maximální rozsah tohoto ampermetru. Vysvětlíme si tedy, jak tento ampermetr funguje. Ti, co viděli mé video o Ohmově zákonu, tak si pamatují, že vodička ale proudu odpor, který překonává napětím. Toto napětí je samozřejmě měřitelné. Ampermetr si tedy můžeme představit jako rezistor o známém odporu, ke kterému je paralelně připojený voltmetr. Toto zapojení vysvětlím podle již zmiňovaného Ohmova zákona. Zde mám Ohmův zákon pro výpočet proudu. Říká, že proud se rovná napětí děleno odporem. Když si teď představíme, že tento rezistor má 1 ohm, tak je jasné, jak bude ampermetr fungovat. Za R si dosadíme jedničku a poté je proud rovný napětí, což znamená úbytku napětí na rezistoru. Když tedy přes vodič a rezistor poteče proud 5 ampér, tak bude úbytek na rezistoru 5 V, což měříme a zobrazíme tuto hodnotu na voltmetru. Toto bylo teoretické vysvětlení, v praxi je tam samozřejmě výrazně menší odpor než 1 ohm, protože když je tento ampermetr do 10 ampér a já mám například 12 V, tak úbytek 10 V by nebyl příliš praktický. Záměrně jsem vám ještě neukázal ampermetr ze zadní strany, protože kdybych vám ho ukázal, tak byste viděli, že je zde odporový drát a paralelně k němu je zapojený měřící přístroj. Není to měděný drát, jak by se mohlo zdát, je to nějaký odporový, který má větší odpor a jak jsem říkal, paralelně k němu je voltmetr. Teď ukážu, jak postupovat při samotném měření proudu. Použiju už zmiňovaný ampermetr. Dále budu samozřejmě potřebovat nějaký zdroj proudu. Já použiju tento 10V olověný akumulátor, ten jsem v minulém videu upravoval. Jenom připomínám, že jeden článek přestal fungovat, tak jsem ho rozebral a napojil jsem se sem, takže využívám těchto 5 článků 10V. Dále budu potřebovat elektrospotřebič, který připojím k akumulátoru a budu měřit, jaký s ním protéká proud. Já použiju tuto halogenovou žárovku, má jenom 20 W, je na 12 V a na ní si vše ukážeme. Rád bych upozornil na to, že ampermetr má opravdu jenom velmi malý odpor a proto se nikdy nesmí zapojit přímo na zdroj, ale vždy v sérii se spotřebičem, který budeme měřit. U ručičkového ampermetru je důležitý rozlišovat plus a minus, pokud nemá nulu uprostřed, pokud má nulu uprostřed stupnice, tak to znamená, že umí měřit proud v obou směrech a buď se vychýlí doleva nebo doprava. Digitální multimetr vám tam maximálně ukáže minusko, když to zapojíte naopak, takže tam se nic nestane. Takže tedy začnu u ampermetru a jeho kladný vodič připojím na kladný pol zdroje. Teď použiju vývody žárovky a záporný pol zdroje připojím přes žárovku na ampermetr. Budu postupovat ze strany ampermetru, abych tady zbytečně neměl vodiče, které vedou nikam. A proto tedy zapojím záporný pol ampermetru do žárovky a výstup žárovky připojím na záporný pol zdroje. Můžeme vidět, že žárovka se rozsvítila a ampermetr ukazuje přibližně 1,5 A. Tento ampermetr má vzhledem ke svým malým rozměrům poměrně velký rozsah, takže si můžeme jenom domýšlet, jaký proud přesně teče. Je to zhruba mezi 1 ampérem a 2 ampéry, což znamená, že tam bude přibližně 1,5 ampér, což by té 20W žárovce z 10V odpovídalo. Připomínám, že je na 12V, takže teďka neodebírá plných 20W, ale výrazně méně. Jinak pro dosažení výkonu přesně 20W bychom z 10V zdroje museli odebírat 2 ampéry, takže tato žárovka nepracuje na 20W, ale asi na 15. Když chceme skončit s měřením, tak odpojíme jeden vodič z akumulátoru, a to proto, aby nám nezůstal jeden vodič, který nikam nevede a nemohl se spojit s druhým vodičem a způsobit zkrat. Protože olověný akumulátor je schopný do zkratu dát opravdu nebezpečný proud. To je z tohoto videa všechno. Doufám, že jste ode mě pochopili, jak funguje ručičkový ampermetr. Chtěl bych vám moc poděkovat za podporu a za 26 odběrů na YouTube a tuším 25 lajků na facebookové stránce. Mějte se krásně a čau.